tři věci, proč tím vlastně jste, jako jaký hlavní věci, čím vás očaroval? No, tak jako úplně poprvé, tak to bylo asi samozřejmě vzhled. Ale potom, když jsme se dál jako poznávali, tak asi charakter, jako jeho charakter. A to, jak se ke mně choval, prostě měl zájem, nebyl jako ostatní, že mu šlo třeba jenom o to jedno a nevím, prostě asi takhle. Aha, to je skvělý. A takže co ostatní? Takže jako kdyby, jak jste poznala, že má zájem o něco jiného, než jenom o sex? Nevím, tak choval se ke mně prostě hezky, jako tak, jak se ke mně prostě ostatní třeba nikdy nechovali, že projevoval větší zájem, měl ke mně respekt. Jak jemu taky samozřejmě, takže asi takhle. To je super, já vždycky říkám, že vztah je založen na respektu víc než na lásce. Co teda on od vás vlastně by měl očekávat? Když on je teda ten perfektní pro vás muž, tak co si myslíte, že takovýhle chlap vlastně by měl od ženy očekávat? No, jako ode mě. No tak, že se o něj třeba postarám, že mu dám tu lásku, co on dává mně. A že se budeme asi navzájem respektovat, asi takhle. Skvělý, skvělý. A teďka hranice nějaký. Ten chlap si třeba určí nějaký hranice. Co kdyby třeba tenhle týpek řekl, že si musíte vymazat Instagram? No, tak to ne, to asi ne. Tady v této fázi tam jsme jako asi nikdy jako nedošli a asi nedojdeme. Je to prostě, každý má svý soukromí, ale samozřejmě, že si všechno říkáme. A je ten vztah asi o důvěře prostě a to tam funguje, takže je to v pohodě. A můžu se ptat, takže kdyby třeba řekl, ty tam máš nějaký trošku sexualizovaný obrázky nebo tak a to mi se prostě nelíbí? Jo, tak to ne, to bych to je, kdyby se mu něco nelíbilo, tak samozřejmě to s ním jako vyřeším. A popřípadně bych to prostě dala pryč a to se mi určitě on, takže tady jo. Tam by nebyl jako nějaký konflikt nebo bylo by to prostě v pohodě. Skvělý, skvělý. Vidíte jako ideální páreček. Jo. Další věc, teda jo, tak skvělý, to mám velkou radost. Hele, další věc, teďka taková drsnější, jo? Ale řekneš, co si myslíš. Kdyby teďka řekněme, že on řekne, hele, já fakt tě miluji a chci s tobou být třeba prostě klidně do konce, prostě na věky, jo, chci s tobou mít i dítě a všechno. Ale v nějaký moment ale řekne, ale prostě jsem chlap a cítím, že prostě jednou za rok bych třeba chtěl si jako kdyby uletět. Tak to ne, ne. Ne, prostě miluje mě, má mě a nikdo jiný tam není, žádná jiná ženská se do toho nebude blíz. Nikdo prostě, ne. I kdyby to bylo na jednu noc. Ne, ani na jednu noc, prostě ne. Nemá mě a já mu musím stačit, vybral si mě, já si vybrala jeho a prostě ne. I kdyby o tom byl úplně otevřený a nebo to, že to skrývá nebo tak, ale že prostě má nějaký nutkání a tohle a už ji nikdy neuvidí. Ne, určitě ne. Takže to by byl break it to make it, to by byl ten moment, kdyby se s ním rozešla. Jo, určitě, kdyby mi tohle řekl, že chce někoho jinou, tak už by ta důvěra byla... Jenom jednou na rok. Ne, prostě ne. Nemá mě a ne. Super, ne. Super. Tak jo, a poslední otázečka. Jakou si myslíš, že hraje hodnotu otec při vývoji ženy? To znamená, jo, když vyrůstá ta holka, tak ten její otec, jakou roli nebo jak velkou, nebo jestli vůbec nějakou hraje otec? No tak samozřejmě, že jo, třeba můj táta tak, taky dává mi třeba podporu, sice jako mamka mi dávala vždycky větší. Teď trošku semka, promiň, abys nezmokla. Jo. Teďka mi dává taky určitě, když prostě nemám zrovna mamku a jsem poháraný, tak vím, že můžu jít za tátou, že mě prostě obejme a řekne mi, že to bude prostě fajn, ať se nad tím nestresuju a mamka je taková, že si to k tomu prostě se mnou sedne, probere to a táta je takovej, hele, prostě pochlap se trošku, přijde jich spoustu dalších prostě, buď v pohodě, takže v tomhle táta, takhle, takže jo. Taky. Tak to je skvělý. A mimochodem by to tak trochu poznat, že máš dobrý nebo máte dobrý vztah s tátou. Jo, většinou... mám jako úžasný, s rodičema celkově máme úžasný vztah, takže super. Super, tak děkuju moc. Díky.